Zdravíčko, dneska jsem se setkal se 2 příkladama na elipsu, tak jsem se rozhodl, že se s váma o ně podělím. Takže máme elipsu a známe její ohniska a známe bod, kterým prochází. Máme se strojit rovnice a načrtnout to. Tak, obzvlášť to načrtávání bude velmi, velmi zábavný v mém podání. No dobrá, pojďme na to. Takže máme za A. Máme ohniska -1, 0 a 1, 0 a prochází bodem 1, 8/3. To znamená, ty ohniska jsou jasný, to znamená -1, 0. Tak, to jen opisuju zadání a 1, 0. Tak a z toho vyčteme z toho vyčteme dvě věci. Jedno, souřadnice středu, protože ten střed je přesně mezi těma ohniskama, to znamená střed bude mít souřadnice 0, 0, nebo bude v počátku, což nám pomůže, protože to nebudeme muset posouvat. A taky vyčteme excentricitu, protože to je vzdálenost od středu od ohniska. Takže excentricita bude v tomhle případě 1. Když si tady udělám nějaký obrázek, tak tady máme ten střed S, tady máme 1, takže tady bude to F, tady máme -1, tady bude to E. OK. Excentricita je teda ta vzdálenost, to jsme si řekli. No a teď tady někde bude to M, to je v 1 a má hodnotu 8/3. Tak řekněme, že tady je 8/3 třeba. To znamená, tady je ten náš bod, který si pojmenujeme třeba M. No a my potřebujeme zjistit ty vrcholy na hlavní i vedlejší ose, abychom mohli tu elipsu nějak jako načrtnout. Jo. Tak, k tomu využijeme vztah jaký? No, využijeme vztah, že velikost EM plus velikost FM, neboli vzdálenost nějakého bodu, který známe, že je na té elipse k ohniskům, jejich součet, je 2A. A 2A to je vzdálenost těch vrcholů na té hlavní ose, respektive Ačko je vzdálenost od toho středu k tomu jednomu vrcholu na té hlavní ose. Tak pojďme si to spočítat. Takže velikost EM, tak bude co? Odmocnina z čeho? -1, to celý na druhou, plus 0 minus 8/3 na druhou. Tak celý pod odmocninou plus a FM, to víme, že jo, to je jenom takhle rovně nahoru, takže to je 8/3 a to se rovná těm 2A. Tak pojďme si to spočítat, takže co máme pod tou odmocninou? -1 je -2, to celý na druhou je 4. A tady máme 8/3, respektive -8/3 na druhou, to znamená, to je plus 64/9. Tak plus 8/3 se rovná 2A. Tak, 4 na devítiny je 36/9, to znamená, tady máme 36/9 plus 64/9, což je 100 devítin. Ups, ne devítin, 100/3, že jo? No, že jsme to neodmocnili, takže 100 devítin, to je pod odmocninou, plus 8/3. Tak, a tohle se rovná čemu? No to je 10/3, že jo? Plus 8/3, to je co? No to je 18/3, což je 6, a to jsou ty 2A, že jo? Takže z toho nám vypadne, že Ačko se rovná 3. Tak, to je první výsledek, který se nám může hodit. A to Ačko je teda vzdálené toho středu od toho vrcholu na té hlavní ose. To znamená, tady máme v počátku, takže tady v trojce bude jeden bod, tady v -3 bude druhý bod. A bude třeba Ačko, tady bude třeba Bčko. Jo, to znamená, že máme Ačko, který má souřadnice -3, 0
a Bčko, který má souřadnice 3, 0. OK, tak. A teď my už dokážeme vypočítat to Bčko. Protože využijeme vztahu, že A na druhou se rovná B na druhou plus E na druhou. Ačko je 3, to znamená to je 9. B na druhou hledáme a excentricita je 1, takže tady je 1 na druhou neboli 1. To znamená B na druhou je 8 a z toho nám vypadne, že Bčko je odmocnina z 8 neboli 2x odmocnina ze 2. Tak. To je zase ten posun na ose y. Kolik je 2x odmocnina ze 2, tak to bude nějaký 3,2 něco, že jo. Takže to bude někde tady, logicky, že to tady bude, víš. Tak, a to možná tady posunu, by nám to vyšlo líp, že jo. Tak to takhle ještě protáhnu trošku dolů. Tady budou samozřejmě -3, ne, minus 2x odmocnina ze 2. A tady bude 2x odmocnina ze 2. No a teď už můžeme, ještě to můžeme pojmenovat, že jo, tak tohle bude třeba C, tohle bude třeba D. No a teď už tam můžeme načrtnout tu, no, jako bude mít velmi blízko ke kruhu, kdybych to uměl nakreslit. Tak tohle je spíš takový černobylský citron, jo, ale v přesném podání to bude elipsa, krásná, skoro kruhová. Ta excentricita je... Počkat, co? Jo, excentricita je má, dobré. teď jsem se úplně zarazil. No dobrá, takže tohle to máme, načrtli jsme to tak nějak jako... No. To je strašný. No, ale zbývá nám teda udělat tu rovnici. No a ta rovnice má jaký tvar? Ta rovnice má tvar x na druhou lomeno a na druhou plus y na druhou lomeno b na druhou se rovná 1, ne? Takže jakou dostaneme? Máme x na druhou lomeno a na druhou je 9 plus y na druhou lomeno a b na druhou je 8 rovná 1. Tak a to je náš výsledek, to je naše rovnice. Bůh. OK, jdeme na ten druhý příklad, který bude jako na stejný brdo, protože máme zadaný úplně stejný údaje, že jo? Akorát jsou tam jiný čísla. Ups, takže já si tady to takhle skopíruju. No, vejdem se sem, nevejdem. Takže si hodíme novou stránku. Tak. A jdeme na to. No, tak začneme úplně stejně, jo. No, takže z toho vyčteme co? Vyčteme z toho, že střed bude mít souřadnice 0, 0, takže zase bude v počátku, takže zase nuda. Tak, a excentricita bude 4, že jo. Tak. Zase si to můžeme nakreslit. Tak, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Takže tady bude Ečko, Fko. Tady bude ten střed S. A vidíme, že to je 4, to asi nemusíme řešit. OK, a bod 3, tak to bude tady a je to 12 pětin, to znamená 1, 2 a někde kousek nad tím, že jo. Takže to bude ten bod M a tohle je teda 12 pětin, jo, protože je to 2,4. OK, tak, no a jdeme počítat. Teď vlastně děláme úplně to samé, co jsme dělali předtím. To znamená EM plus FM je to samý jako 2A. No, akorát tady bude teď trošku složitější ten výpočet, že jo? To je tam ty odmocniny budou 2, protože tu druhou jako neznáme jak předtím.
To znamená, máme minus 4, minus 3, na druhou děláme normálně, že jo, tohle je vzdálenost 2 bodů. Klasický vzoreček z analytické geometrie. Tak a 0, minus 12 pětin na druhou. Tak a teď to je plus. A tady budeme mít co? 4 minus 3 celý na druhou plus 0 minus 12 pětin celý na druhou se rovná 2a. Tak, já si to posunu jenom dolů. Tady pak budeme kreslit tu elipsu, že jo. Tak, ať se nám to tam vejde, ať to tady neplácáme dohromady. No tak co tu máme? Minus 4, minus 3 je minus 7, na druhou je 49, takže odmocněna 49 plus minus 12 pětin na druhou, tak to je 144 lomeno 25. Tak, to je pod odmocninou a tady máme co? 4 minus 3 je 1, takže 1 na druhou je 1 plus a tady bude zase 144 25. Tak, to se rovná 2a. No, tak 49 na 25. Tak to asi s dovolením otevřu Wolfram a hodím to tam. Takže 49 plus 144 lomeno 25 je. Tak, vyjde to 1369 lomeno 25, jo. Tak a tady máme, to dáme z hlavy, takže jednička na 25 je 25 25, 144 plus 25 je 169, že jo. Takže 169 lomeno 25 rovná se 2a. Tak, teď to budeme chtít odmocnit, takže jaká je odmocněna z 1369, zase nevím, že jo. 1369, tak. 37, to znamená, máme 37 pětin plus 13 pětin, to je kolik? To je 50 pětin, to je 10 a to se rovná 2a, že jo. Tím pádem Ačko je 5. Co znamená, že Ačko je 5? No, že vzdálenost těch vrcholů od středu je 5, že jo. Takže tady bude jeden vrchol, 5C, druhý vrchol bude tady v minus 5C, takže tady dáme třeba Ačko, tady dáme třeba Bčko. Jo, takže máme vrchol A je minus 5, 0 a Bčko je 5, 0. OK, pohoda. No a teď zase jdeme spočítat Bčko, takže zase máme vztah A na druhou se rovná B na druhou plus E na druhou. Tak A na druhou je 25, B na druhou nevíme a E na druhou je, Ečko je 4, že jo, jsme říkali. Jo. Takže E na druhou je 16. No a teď vidíme, že to je, že jo, 3, 4, 5 trojuhelník. To znamená Bčko nám vyjde 3. OK, no takže tady si odpočítáme 3. Takže to bude tady. Tady bude Cčko ve trojce. A v minus trojce bude Dčko. Tak. No a teď můžeme načrtnout, že jo. Teď to musí procházet tím Mkem. Tak, když jsem se moc netrefil. No, tohle už vypadá trošku víc jako elipsovačka. Já to tady ještě smažu, ať to nemystifikuju úplně. Tak. A tady jsme teda minus 3, tady jsme v trojce, tady jsme v minus 5, tady jsme v 5. Takže tohle je naše elipsa. A když budeme chtít tu rovnici, tak to zase má tvar x na druhou lomeno a na druhou plus y na druhou lomeno b na druhou se rovná 1. Takže nám z toho vypadne co? Že x na druhou lomeno a na druhou je 25 plus y na druhou
lomeno a b na druhou je 9 se rovná 1. A to je náš výsledek. Jo, středová rovnice a náčrtek. OK, takže tohle bylo všechno. Tak, doufám, že vám to něco dalo. Pokud vás zajímá nějaký váš příklad, tak napište do komentářů. Zatím se mějte. Čau.